Já děkuji, Honzo, a já se vám hlásím z Lazarské ulice v Praze, kde sedím s partizánskou zahradnicí, můžeme to tak říct, Monikou Horákovou. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, Moniko. Co vás motivuje k tomu vysazovat kolem stromů na městský pozemek, kde nebylo předtím nic, soukromé květy? Tak já vycházím z toho, že celé město bychom měli pojímat jako zahradu, která patří nám všem, protože občas si možná myslíme, že to, co je takhle venku na ulici, že to za nás nějací politici nebo političky zařídí, jak to tam bude vypadat. Ale ve skutečnosti si myslím, že to město má být nás všech a že všichni bychom se měli nějak asi zasadit o to, aby město bylo podle našich představ. To děláte sama nebo máte nějakou skupinu lidí, kteří se do toho zapojí? Jde mi o to, kolik vás to třeba stojí, jo? Tak z části vysazuju sama, mám několik záhonů, který se jenom sama zalévám, pleju, ale mám i takovou skupinku lidí, se kterou se občas sejdeme. A kolik vás to stojí? Nestojí mě to asi nic, co bych, jako vlastně to nemá pro mě moc jako význam, kolik to stojí, protože to jsou třeba sazeničky, co dostanu od dědy, že mu zbyly, nebo jako snažím se to spíš udělat nízkonákladově. Ona starostka Prahy 3, Vladislava Hujová z TOP 09 vás kritizovala, dokonce tvrdila, že to je privatizace veřejného pozemku a že to je protizákonné. Teď obrátila pod tíhou kritiky. Jaký je to pocit? Tak já myslím, že ona asi poznala, že lidem na tom guerrilla gardeningu dost záleží a že to považují za důležitou součást života ve městě a že nakonec tedy to zmírnila a říkala, že jde jenom o tu bezpečnost, aby lidé nezakopávali o ty ploty, co se tam dělají kolem těch záhonků. Ale já tady v tom s ní třeba souhlasím, protože si myslím, že ty plůtky by tam v ideálním případě vůbec být neměly. To by ale byl takový ideální svět, do kterého jsme ještě úplně nedospěli, takže občas je ten plůtek docela dobré řešení, hlavně kvůli psům, autům. Já třeba jsem měla sama záhonek, kde jsem vysadila maliník a rozjezdili mi ho auta, jo, ačkoliv to bylo prostě kousek od stromu, takže chápu, že občas se ty sazeničky takhle musí chránit. No. A celkově snížil se počet třeba nedopalků odhozených na takto osázenou plochu? Určitě. Já vlastně mám s tím strašně dobrou zkušenost, jak se to místo změní, když tam něco vysadíte. A exkrementy od psíků, těm by to asi nemělo ty sazenice vadit. No tak oni spíš ty exkrementy, ty sazenice zničí, jako úplně spálej, takže když k tomu dojde, tak to je trochu problém. Ale zlepšilo se to? No to se vždycky zlepší, to místo. Jako když vám to někdo úplně definitivně nezničí, prostě rozmetá nebo rozkope, nebo rozjezdí auto, tak pak to místo vlastně vypadá úplně jinak a i jako snižuje množství tady těch jako zvláštních jevů, co třeba ten život znepříjemňují. Ještě se vás takto zeptám, byl někdo kromě paní starostky, který měl na to podobně negativní názor? Vlastně ne. Já, když jsme s tím začínali, tak jsme se hrozně báli, že třeba když si čtete zahraniční knížky k tomu, jak se dělá guerrilla gardening v jiných městech, tak tam vám raději vezměte si na sebe oranžové vesty, ať vypadáte jako třeba zahradník městský nebo tak, ať vás nikdo nepodezírá, co tam děláte. Tak jsme to jako zkoušeli, ale ve skutečnosti jako buď si nás nikdo vůbec nevšímal, jim to bylo úplně jedno, co tam děláme, anebo měli vždycky jako dobrý ohlasy, volali na nás z okna, řvali, jo, skvělý, konečně jste tam udělali něco pěkného. Takže tolik Monika Horáková, partizánská zahradnice z Prahy 2. Já vám děkuji za rozhovor. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.